Pravidla pro zobrazování jsou velmi jednoduchá. Je nutné je bezpodmínečně dodržovat. Při nedodržení dochází k nedorozumění. Vaše grafická komunikace se stává nesrozumitelnou. Při zobrazování na výkresech velmi záleží na tom, co zobrazujete. Proto je důležité zvolit správnou tloušťku čar. Neexistuje univerzální předpis. Doporučuji vám jako začátečníkům použít uvedená pravidla. Postupem doby, jak bude růst vaše grafická gramotnost, si najdete vlastní vyhovující pravidla. Jako začátečníci budete zpočátku volit měřítko tak, aby se vám objekt vešel na papír. Později budete volit i podle jiných hledisek, například přehlednosti nebo čitelnosti. Jestliže si neumíte zapamatovat, zda použít pro zobrazení měřítko pro zvětšení nebo zmenšení, vzpomeňte si na měřítka map. Při použití jiných pohledů než združených využíváme obyčejně průměty na pomocné průmětny. Uvědomte si, že řez je také průměr a proto pro něj platí všechna pravidla pro pravoúhlé promítání.
Pravidla pro kreslení řezů jsou jenom další pravidla pro zobrazování. Dobře si je zapamatujte.